Ahoj, já tě vítám u další bedny. Dneska je to z bonusu dvojky a zkusíme udělat dvojnásobek vkladu. Což tady máme vklad, teda desítku, zkusíme udělat dvojnásobek. Pojedeme za 2 kilka, je to jako když vložíte vlastně tisícovku a pojedete za 20, tak je to úplně to samé, uděláte z tisícovky 2000. Tak dneska zkusíme udělat z 10 20 se sázkou 200. Jo, jinak je to úplně to samé, jako když vložíte 1000 a zhajete za 20, tak chcete udělat dvojku. Určitě můžete dát palec nahoru, pokud se vám videjko bude líbit, a půjdeme na to. Tak pevně tisíc rání ťuk. Druhý tisíc fuč. Ty vole, snad nebudeme mít nějakou tu mega pauzu, jo. Kilek zpátky. Škoda. Střešínky. Tak tohle to už vypadá mnohem líp. Tak pojď jedno plátno. Jednu to tam lítá na každou druhou točku. Jara. Pěkně, raketka. Jsme na svém. Tak pojď ještě zvonky 2 řady. Zase to bude spát. Vojenu. Je vláda zvojenu.
Padá to blidě. Tak pojď něco. Mláňovno. Ani boh, vůbec nic. Schyme za kilec, pět toček. Tady šoupnu ještě za pedu, ještě těch 10 toček, jestli nechytneme náhodou šašky, teď to přijde hned. Tak to teď necháme za tu pedu točit chvilku. A jestli se to třeba nespamatuje, pojďte šašci. Tak to bude všechno. Jak vidíte, pokaždý nevyhejete, většinou pehejete než vyhejete, to bude asi tak. Bude to všechno dneska a můžete dát určitě palec nahoře, pokud se vám video líbilo, odběr, pokud stále nemáte, uvidíme se příště u další jiný bedny, mějte se, čágo.